OK, já tady našeho videa. Dneska tady mám video nebo vylosování těch, co vyhrajou nějaký itemy. Rozhodl jsem se nakonec, že to budou sety a bude výherců 5. Sety jsem seřadil tak nějak podle sebe, podle kvality. Dole by měl být nejkvalitnější a nahoře nejméně kvalitní, ale i tak je tam alespoň jeden rare. Pak tu máme docela podobný set na Legionku, ten první je na Enchantersku. Třetí je na Gyrokopteru, čtvrtý je na Ember Spiritovi, který má už jeden mytický předmět a jeden rarový předmět, a pátý je na Disruptora, který obsahuje rarovýho mounta, mytickou helmu a rarový záda. Jinak to jsou komony a uncomony. Jelikož jste psali u posledního videa čísla, tak si je teďko vylos. OK, jelikož používám nový software kvůli té grafice, kterou nemám, tak se občas docela pokazí nahrávání, například u posledního záběru. Není slyšet úplný konec. Je to tam useknutý a to ne z toho důvodu, že bych nahrávací tlačítko stiskl už moc jakoby brzo, ale to z toho důvodu, že já to stisku ještě o dost později, jenomže ten program je prostě horší. Třeba dnes se mi stalo, že mělo být normální video, natáčel jsem 3/4 hodiny video ohledně jednoho komentovaného zápasu, bylo to Ability Draft, docela se mi to povedlo, bych řekl, to komentování, jenomže pak jsem zjistil, že jsem mi nahrál jenom v obraz, takže jsem tady 50 minut si mluvil jen tak pro sebe. Bohužel je mi to k ničemu, když je to jenom obraz, teda když je to jenom zvuk bez obrazu, takže je to set, no. Tak, tady mám vypsaný teda všechny čísla, který jste psali. Je to už skoro týden od té doby, co jste psali ty čísla teda. Tady mám stránku random.org, máme tady max, minimum 1, max 2, 200. Já vím, že jsem říkal, že to bude od 1 do 50, ale možná jste četli můj komentář, který jsem psal už před dvouma dnama, že to bylo strašně moc komentářů, což jsem nečekal, takže jsem zvýšil počet na 200. Takže tak, kdyby bylo víc výherců, tak ještě uvidíme, jak to bude, protože některé čísla jsou například stejný. Když se tady podíváme takhle rychle, nebo spíš když se zadám přes Ctrl F a zadám třeba těch 143 komentářů, aha. Tak počkej, podívám se, kolikrát je tady 43, to je jméno, 43. Máme tady třikrát číslo 43 vypsaný, takže to by byly třeba 3 výherci, ale uvidíme, co nám teda řekne random.org, takže generate, šup, řekl nám 21, takže uvidíme, jestli někdo vůbec typoval 21, takže 21 tady máme jednou, super, počkat, co je tady, mám si to jist, to už jsem četl, super video, 21, ale pak napsal Polana, že chce 19, takže to se nepočítá. Sorry Polana, teďko je to trošku to, no, že si já vím, že teďko budete říkat, že já jsem měl napsanou 21, ale kdyby jsi si ji nechal, tak máš item, ale bohužel. Bohužel, takže před 21 hodinami, 21 hodin, tady je 21 teda jenom jedenkrát, ano, takže Zixiho LP, poprosím, aby mi napsal do soukromých zpráv na YouTube, aby mi napsal svůj Steam účet, neboli svůj Steam nick, a pak mě pozval do obchodování a já mu to dal, OK? To je přesně to, co chci. Napiš mi zprávu na YouTube, jak se jmenuješ na Steamu, nebo mi tam napiš, abych si tě přidal nebo něco. A já ti dám ten set. Ještě jsem zapomněl zmínit, že ti dám ten set ten první, což byl ten na Enchantersku. Já teď doufám, že se to nahrávání zase nějak nepokazilo, protože už se mi to vážně nechce nahrávat zase tisíckrát jinak nějaký video. Takže 21 bylo jedno číslo. Já bych si měl vlastně napsat asi jméno, že jo, což si tak říkám. Takže Zixi. Doufám, že to říkám správně, ještě to zkontroluji teda. Jo, Zixiho LP teda. Šup.
Jinak vám všem chci popřát, nechci říkat nový šťastný školní rok, ale hodně štěstí v novém školním roce. 24 je další číslo. Je zajímavé, že jsou samý malý čísla. OK, takže se podíváme, jestli tady nějaká 24. 24, ne, to byl misklik. 24 tady je jedno a je to od hráče The UFO. Pro něj platí úplně to stejný. Se tady napíšu 24. The UFO 666. Napíše mi zprávu a ten vyhrává set, pokud se nemýlím, tak to je Legionka. Tak, je to Legionka. Zkusíme další číslo, to už by mohlo být nějaký větší. 9, takže ještě menší. OK. 9. 9 tady máme jednou. Oh, když neříkajte mi, že tady bude tolik čísel. Čekat. OK. To jsou tady devítky, to nic. OK, to nic. 19, to nic. 78, 69, 99, 29, 49, 39, 19, 9 jednou, 9 dvakrát. OK, 29, 9 třikrát. Chápu to dobře. OK, takže si napíšu jména. Wait for it, takže 9. A napíšem si teda Pavel Adam. Pavel Adam. Pak si napíšem Martin Boci. 9 Martin Boci. A pak si napíšem ještě poslední devítka, co byla poslední devítka. Tady Tortonik Gameman. OK, to je složitý nick. 9 Tor. Tortonik G si napíšu jenom, to už najdu. Tak jo. To by byly devítky. Dám to, ten se dám tomu úplně prvnímu, co napsal tu devítku. Což byl teda. Byl to Pavel Adam. Takže ten získá ten set. Já teda ještě rychle vymyslím, co dám zbylým výhercům, abyste teda, abyste to věděli i vy. To už nebudou sety, protože to napsali později, takže víceméně jakoby bych jim nemusel dát vůbec nic, ale dám jeden nějaký item. Takže Pavel Adam má ten set, OK. OK, nahrává to nějak. Tak jo, to bychom měli už tři čísla, podíváme se na čtvrtý. 58, co tady asi ani nebude, hádám. A je tady hnedka, no víme to, jedna z jedný. Samíček to trefil. Takže samicek 43. Napiš mi samozřejmě s tým, jaký máš, napiš mi to do soukromých zpráv na YouTube. Ano, mi to můžeš napsat i do komentářů víceméně, můžeš to napsat třeba pod ten svůj komentář, to by taky šlo. Ale do těch zpráv to bude asi jistější. Takže ty získáváš sedna Ember Spirita. A podíváme se teda ještě na poslední číslo a to je 149. Tak se podíváme, kdo tady. Ne, to jsem nechtěl, 149, bohužel to nikdo nenapsal, tak se podíváme na nejbližší číslo. OK, takže jdeme hledat, takže 14, 16, 11, 45, 143 komentář, 18, 40, 134 je nejblíž, to je nějakých 15, vzdálený, OK. Jinak mám novou myšku, kdyby to někoho zajímalo, tak to dám do popisku videa, tu myšku. A teďko, tady jsou se nižší čísla, to je z toho důvodu, že jsem nejdřív říkal, že to je od 1 do 50, já jsem si to uvědom, guys. OK, takže nejbližší by bylo 15 vzdálený, což je docela dost víceméně, ale co se dá dělat, je to nejblíž. Pokud se nemýlím teda, je to 149 a tady nic bližšího není. Tak jo, takže peach je. Napíšu si to.
Tak, píči já, nebo jak se čte tvůj nick, nevím, sorry, vyhrává tenhle set. Máš tam dokonce nějaký gemy na tom. No, a to bude teda všechno k tomuhle rychlému videu. Chtěl jsem, abyste teda věděli, jak jsem to losoval, abyste neříkali, že jsem vybral random lidi. Snad někdy u nějakého už normálního videa, teďko mě úplně totálně naštval ten program, že mi nenahrával obraz, guys, no, škoda slov. Takže mi rozhodně napište do soukromých zpráv, mi napište buď to Steam jméno, nebo prostě napište mi svůj Steam a přidejte si mě do friendu, vytradíme to a tak dále. Já vás bohužel nahánět nebudu, protože já ty itemy nechci, rozumíte mi prostě, proč bych vás měl nahánět, když jsou to vaše itemy už v tuhle chvíli, a ještě bych vás naháněl, abyste si vzali svoje itemy. To nedává smysl, prostě musíte říct, až mě uvidíte online nebo něco, napsat mi čau, dej mi tohle, vyhrál jsem to, tady máš důkaz a čau čau čau. No, to je všechno k tomuto videu, takže jestli se vám líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte dislike, jestli máte rádi moje videa, mějte odběr a čau tě.